Já bych vás chtěl přivítat všechny na poslední přednášce a doufám, že si konferenci pořád užíváte tak skvěle jako já a že jste si odnesli nějaké užitečné informace. S tím, jak přišla korona, tak se více a více lidí začalo zajímat o online svět. Vznikla tak úplně nová skupina lidí, co předtím na internet moc nechodilo, ale kvůli pandemii neměli na vybranou a museli se naučit, jak to v online světě chodí. Ať už šlo o nakupování online, výuku online, komunikace nebo prostě hledání různých informací. Je ale potřeba se na tohle všechno přizpůsobit. Ondřej Profant, který řeší právě tohle téma, je spoluzakladatel Pirátské strany, poslanec s tématem digitalizace, ale také programátor, nám představí digitalizaci veřejné správy v době pandemie. Pokud budete mít nějaké otázky, tak je směřujte všechny do veřejného chatu a my si na ně odpovíme. Bude se na ně odpovídat během přednášky. A přednáška se také bude nahrávat, takže si záznam můžete klidně pustit znovu. Teď už předávám slovo. Tak jo, já vás tady taky zdravím. Jak už bylo řečeno, jsem Ondřej Profant. Dlouhodobě se vlastně věnuju svobodnému softwaru, jeho popularizaci a do jisté míry jsem to přenesl na to politické kolbiště. A právě díky tomu mám nějaký ten insight do toho, jak to funguje, jak to nefunguje, co jsou ty problémy. Protože jak asi víte, tak ty technické části projektu, kterýma se většinou na OpenAltu zabýváme, jsou jenom špička ledovce. Jo, mít dobré řešení je samozřejmě základ, ale zároveň to samo o sobě vás nikam neposune, pokud to řešení třeba nikde není nasazeno, nebo z nějakých obskurních důvodů nejde nasadit. A právě tímhletím vlastně tím, jak ten ekosystém integrovat a propojit, se zabývám. Já ještě si dovolím jeden takový malý disclaimer. Tahle přednáška nebude nějaký úplný výčet konkrétních případů nebo tak. Je to spíš o těch principech, o těch problémech, kterým to rozšíření open source softwaru a podobných věcech stojí, nestojí, jak se to změnilo v době korony a do jisté míry i co s tím my všichni můžeme udělat, protože spousta těch věcí má nějaké řešení nebo už jsou položeny základy toho, jak to systematicky řešit, ale nedaří se tato řešení rozšířit jakoby globálně. Já si myslím, že krásnou konkrétní ilustrací tady měl Marek Sebera op přednášku přede mnou o tom dotačním softwaru, kde jste byli, popřípadě si ji určitě můžete pustit ze záznamu, kde mluvil vlastně o tom, jak je vytvořený open source software, je zdarma dostupný a má ho, teď z hlavy nevím přesně, asi 6 obcí, jenomže my v Čechách máme přes 6 tisíc obcí. A ty zbylé nevyužijou software, který je zdarma a u většiny z nich to je tak, že to používá mnohem větší obec. Jo, tohle je opravdu jako absurdní situace, většinou to mají technicky horší. No a já tyhle ty problémy rozeberu. Jak už říkal moderátor, tak se nebojte pokládat otázky v průběhu, neb věřím, že některé ty třeba legislativní pojmy nebo tak můžou být matoucí a ne každý může rozumět a já tu samozřejmě nemám tu vaši zpětnou vazbu toho, jestli rozumíte nebo tak, takže se nebojte ptát. A tak jdeme na to. První věc, co si musíme rozebrat, je, proč se vlastně digitalizaci ve veřejné správě nedaří. Všichni sní o Estonsku, teda s výjimkou mě a mnohých dalších, kteří se v tom vyznají, protože já si myslím, že funkčnější e-governmenty jsou v jiných zemích. Jako opravdu funkční, kde lidé opravdu využívají a není to až tak marketing, popřípadě využití toho, že ta země je opravdu malá, ale prostě mnohem zajímavější příklady jsou za mě třeba Dánsko. A my vždycky máme ty ideály a teď se na ně otáčíme. Ale proč se nám v Čechách tohle nedaří? No tak
První bod je určitě jakoby malá poptávka po těch službách. Tady je to opět trošku asi překvapivé. My žijeme v naší bublině, kde máme všechno digitalizované, chceme všechno řešit digitálně, ale stačí si teď zajet do nějakého supermarketu a člověk si prostě říká, proč si to ty lidi neobjednají přes košík, rohlík nebo tak, ale samozřejmě ono to není v každé lokalitě vůbec možné. A i v těch lokalitách, kde je to možné, tak to prostě pro lidi není samozřejmé. Takže my nesmíme zapomínat na to, že tohle není nějaká startupová bublina, ale opravdu celý průřez společností a ten jako celek nemá tak, až tak 100% tu poptávku po těch digitálních službách. Dalším problémem je, že stát vlastně nemůže využít klasické marketingové strategie, které byste využili ve firmách. Stát nemůže nabízet jednu službu nebo jako služby úzce zaměřené, správně propagované. Stát tu vlastně nabízí spoustu služeb, které by sami o sobě jakoby nějakým způsobem nemohly existovat, nebo jakoby komerčně z nějakých důvodů neexistují, nebo se prostě musí takhle demonopolizovat, respektive monopolizovat na straně státu, nebo podobně. A ve skutečnosti většinu těch služeb jako jedinci, jako firmy nevyužíváme. Respektive prostě každý z nás využívá relativně malou výseč. Jo, tradiční jsou nějaké obměny dokladů, jenomže jak často to člověk dělá. Pokud teda člověk nestratí každý 2 měsíce peněženku, tak to nedělá zas tak často v reálu. No, takže ten charakter těch služeb je takový trošku zbytkovej. No. Jako, jsou tam ty finanční služby, daně, které využíváme každý rok, nebo jsme je nuceni využívat, ale opět je to relativně, vlastně využít něco jednou ročně málo. Pokud by to byla komerční služba, tak byste dávno zapomněli přihlašovací údaje a podobně. Jo. To jsem takhle jednou za rok vždycky před Vánocema dělám nějaký fotoalba pro babičku a nechám si je krásně vytisknout. No, tak je to hezký, ale už si nepamatuju, kde jsem to dělal minulý rok, ani nejspíš nepoužiju stejný přihlašovací údaje. No. Takže tohle je trošku problém charakteru těch služeb, že vy v nich nedonutíte člověka až tak žít. Respektive musíte už nabídnout docela jako ucelený ranec služeb, aby to bylo atraktivní. O což se snaží portál občana, ale například v tom Dánsku to dělají i datové schránky. Datové schránky v Dánsku jsou takový dokument management systém. Máte tam veškerou svou oficiální korespondenci, můžete si ji exportovat elektronicky podepsanou, můžete prostě s tím rovnou využívat nějaké další služby, má to přidanou hodnotu. Takže jakoby ty oficiální věci si tam vyřídíte. A oni jsou to i banky, tam hypotéky a podobně. Jo? Prostě takové ty věci, co máte doma někde schované a nechcete o ně přijít, i kdybyste jako vyhořeli, protože jsou to prostě nějaký důležitý dokumenty, který by vás mohlo stát draho, kdybyste je nebyli schopni prokázat. No. Jenomže tohle přesně se tady nestalo, že jo? To tady zamrzlo, naše datové schránky jsou fakt prostý osobní zprávičky, které toho moc neumí, vlastně no, postily přílohy, což opravdu není technicky nic světaborného, a nepřináší to ty přidané hodnoty. Naopak, finanční správa se nás od nich dlouho snažila odradit tím, že je zavedla povinně, a stejně tak vlastně datový trezor České pošty se nás od nich snažilo odradit prostě úplně hloupě nastaveno a prostě tady se na to musíme dělat z toho pohledu marketingu, kde je to úplně špatně. A my víme, že je to i špatně z technického pohledu, protože prostě ty služby, o kterých se bavíme, o tom třeba dát každému občanovi 2 GB úložiště, je prostě nic v dnešní době. No. A ta druhá sada důvodů, proč se digitalizaci v České republice nedaří, je ta úřednická kultura. Ale ona samozřejmě, ta úřednická kultura podle mě byla v téměř v každém státě. Jakoby tam jde spíš o to, jak ji překonat. My to asi máme trošku víc postižený minulým režimem a pak i obdobím 90. let, kdy prostě moc řád nebyl a díky tomu jsme si jakoby nevypěstovali, nebo ty úředníci a my občané, ty úředníci si nevypěstovali jisté jako
návyky, jak jednat s klientem, a my občané jsme si zase nevypěstovali důvěru. Takže on ten vztah je jakoby vlastně obou straně dost často špatný. A tady hodně hraje roli třeba rezortismus, to znamená, že se jednotlivá ministerstva, jednotlivé úřady, jednotlivé obce přetahují o pravomoci. To znamená, bylo by logické udělat něco v balíku, například všechny ty poplatky. Jo, každý rok platíte popelnice, každý rok platíte poplatek za psa, každý rok platíte MHD, každý rok platíte nějaký daně. Jo, a to je prostě něco, co se spočítá, vyleze nějaká z toho částka a člověk by jako by chtěl poslat, ale musí to všechno vyřídit zvlášť, úplně v jiném prostředí a tak dále. Proč tomu tak je? No, protože prostě jsou tam různě nastavené ty pravomoce a jakoby není tam dohoda. Jo, třeba teď Praha jako obrovská veřejnoprávní korporace se snaží tohle sjednotit v rámci portálu Pražana, aby jsme si na jednom místě mohli zaplatit ten poplatek za psa, ty parkovací zóny, to MHD. A jde to jakoby neuvěřitelně stuha, protože prostě samozřejmě všechno z toho dělá nějaká jiná instituce, něco z toho jsou komerční služby, třeba MHD, to je prostě normální obchodní vztah, něco z toho jsou třeba daně, to jsou třeba, nebo poplatky, který se prostě řídí nějakým zákonem, který přesně říká, jak se s tím dá pracovat a jak se s tím nedá pracovat. Samozřejmě všechny ty problémy jsou řešitelné, ale je to docela hodně práce, než se vyřeší. Jo, třeba u těch poplatků nebo daní, tam je třeba tradičně velmi oblíbená výmluva, že prostě když něco má být 100 korun, tak to musí být 100 korun. Nemůže to být 101 korun a 30 halířů nebo míň. Což je samozřejmě třeba problém při platbě kartou, že jo, kde tradiční je ten model, že se odečítá nějaká provize z té platby, která pak nedojde obchodníkovi. Samozřejmě pro stát by to bylo úplně stejně využitelné jako pro ty komerční subjekty, ale vlastně ten zákon říká, že to nejde, aby občan zaplatil 100 korun a z toho pár halířů třeba šlo té zprostředkovatelské společnosti. A takže se to prostě musí řešit jinak. V praxi se to pak řeší dráž, ale řeší se to prostě jinak. No. Další problém u těch, na té straně těch úřadů je špatné vedení. To vedení úřadu prostě není jako dynamický a díky tomu prostě ty úřady se neposouvají dál. Oni prostě nežijou v tom světě, kde asi žije většina z nás, kde prostě jsou dneska všechny služby mobilu, když si objednám si jídlo, potraviny, elektroniku, služby přes mobil a tak. Jo. V tomhle světě prostě ty lidi většinou nežijou. A pak taky tak vedou ten úřad teda. No a v neposlední řadě je to neskušenost, tu hlavně vidíme v IT zakázkách, kde prostě nemají tu ucelenou zkušenost s tím IT a s tím, jak to dělat rozumně. Teď v rychlosti projdu nějaké prerekvizity toho, co je potřeba, aby se té digitalizaci mohlo dařit. Rozhodně je to jednotná identita. My máme štěstí, že máme Evropskou unii, která udělala nařízení eIDAS, které vlastně zavedlo celoevropskou federalizovanou identitu a díky tomu máme spoustu dostupných identit. Je to jak třeba elektronické občanky, tak třeba mobilní klíč, nebo bude mobilní klíč ministerstva vnitra v mobilu aplikace, tak budeme mít bankovní identity, tak máme třeba moje ID, kde se přes FIDO2 token můžete přihlásit ke službám státu. To je strašně důležitý, protože samozřejmě tam potřebujete nějakou opravdu verifikovanou identitu a nejde to dělat na základě nějakých náhodných registrací. A byla to jedna z největších brzd digitalizace, která ale jakoby na první pohled nebyla úplně vždy viditelná. Dále, co nám chybí pro to, aby to bylo lepší, jsou některé detaily a ty se nám naštěstí podařilo v parlamentu schválit v rámci zákona o právu na digitální služby, 12. zákon tohoto roku, kde hlavně přibývají v základních registrech kontaktní údaje. To znamená, že úředníci budou mít centrální místo, kam si budou moct sáhnout, když vám budou potřebovat zavolat nebo napsat e-mail.
Jo, namísto prostě nějaký byrokratický obálky, že kde vás budou žádat o vyplnění, ještě vám to přijde s nějakým pruhem nebo něco podobného, protože jste nikde neuvedli číslo ve správném formátu, vám normálně budou moct zavolat nebo takový prostě normální způsob úkonu. Tyhle kontaktní údaje jsou dobrovolné, jejich vyplnění, ale myslím si, že můžou dost pomoct ve spoustě případů. A teď, zvlášť teď, jakoby v době pandemie, vidíme, že jakoby je dobrý, když stát umí kontaktovat občany aspoň nějak i prostě obecně, že ne vždy musí jít o ty agendy, ale že se nám třeba stalo prostě, že jsme zjistili, že je spousta seniorů, kteří nemají jakoby, kdo by jim pomohl v těchto nestandardních situacích a že je to problém a že je prostě potřeba s nima pracovat. A druhá věc, teď to bude trošku legislativní, tak ono doteď platilo to, že jste potřebovali elektronický podpis. Jo? Nebo že prostě ty věci, třeba typicky podání, je ze zákona musí být podepsáno. Jo? A přesto nejede vlak a změnit to moc nejde. A my teď zrovna ještě aktualizujeme zákon o právu na digitální službu, kde přibývá paragraf 8, vidíte to na slajdech, který zavádí jednoduchou věc, že když jste přihlášený do informačního systému tou důvěryhodnou identitou, tak se vaše úkony můžou považovat za podepsaný. Jo, to znamená, reálně ty systémy budou moct začít fungovat tak, jak my bychom si představovali. To je strašně důležitá věc, která tu digitalizaci rozhejbe. Tak, kromě toho, co se v legislativním procesu ještě stalo, že máme digitální technickou mapu, což je bezešvá mapa České republiky, kde je infrastruktura, doteď to měly jenom vybrané kraje, a s tím navazuje nějaká tí základy digitalizace stavebního řízení. Což bude jedna jako z nejzajímavějších míst, že jo, protože tam stát vede ty normotvorné data a prostě logicky je to zájmu všech, abych, když si kupuju pozemek, tak jsem si mohl ověřit, co, jak daleko je vodní infrastruktura, jaká, v jaký kvalitě třeba a zároveň, aby prostě takhle důležité věci, jako třeba stavební plány a tak, byly nějakou formou digitalizovány, protože to se jakože všechno uvádí na katastru a může to být důležitý třeba i pro hasiče a podobně, ale prostě je v tom bordel a funguje to neuvěřitelně analogově. A to se podařilo schválit minulý rok digitální technickou mapu. No a v neposlední řadě už předtím se podařilo zrušení místní působnosti některých úřadů. Protože některé úřady žijou v době analogové a říkají, prostě my jsme sice úřad, ale u nás můžete řešit jenom věci z našeho kraje, okresu, města a tak dále. Povedlo se to u dokladů, takže třeba já jsem žiju v Praze, a tady jsou hrozný fronty na doklady typicky, a tak si chodím všechno nechat dělat do Černošic, který mají dokonce pobočku v Praze. Takže já prostě tady v Praze na Palackého náměstí zajdu na úřad v Černošicích, což je Středočeský kraj, a tam teď mám občanku i řidičák například. Jo. Bohužel se to nepovedlo u dalších důležitých agend, jako je správa sociálního zabezpečení, úřad práce nebo finanční úřad. Takže třeba finanční úřad vás furt buzeruje s tím, že jo, když podáte daňové přiznání, ke kterému to máte podat. A když to prostě podáte špatně, tak vás zase buzerujou, můžou vám v krajním případě dát pokutu. Jo, prostě vy odvedete všechny peníze, nevznikne škoda, jenom jste nevěděli, jestli který finanční úřad vám je místně příslušný. Což asi ještě může být sranda třeba někde, kde je to prostě jasný, kde je to prostě nějaký kraj nebo okres, ORP, ale třeba v Praze je to rozdělený prostě tak, že některé městské části jsou někde, některé jiné městské části jsou jinde a není to úplně jako tak jednoduchý, že by to byla finanční úřad pro každou městskou část. Takže tady se třeba udělá velmi jednoduše zcela zbytečná chyba, že jo, kterou si všichni je přece, že by byla odstranitelná. Tak tohle jsou prostě další místa, kde se ještě ta místní příslušnost musí zrušit. Aha. A no, takže já o těch problémech elektronických podpisů jsem už mluvil. Tady je třeba problém, že prostě naše nové občanky nemají podpisový certifikát.
Jo, pak ještě samozřejmě hrozná buzerace, která vychází ale z technických už zákonitostí, že se musí velmi často ty certifikáty obnovovat, teda jednou ročně. A jo, já třeba mám podpisový certifikát na občance, ale prostě samozřejmě je to docela nepohodlný, protože potřebuje člověk čtečku a tak dále. Jo. Další problém je třeba, že spousta úřadů, aspoň do nedávna, trvala na tom, že jak ty věci vypadají na papíře, tak musí nám vypadat jako i na tom monitoru, že jo. To asi známe u daňového přiznání, který ve standardní podobě od finančního úřadu prostě je stejný růžový papír a PDF-ko, takže jakoby prostě nic nám to neulehčí. Přitom prostě na internetu je bambilion možností si to daňové přiznání vyplnit nějak jakoby progresivně s tím, že tam mám průchod celým, že mě to navede a tak dále. A stačilo by se tím inspirovat, ale prostě finanční správa je pomalá. Jo. Krásný příklad ještě z jara bylo, že pro jednu z těch dotací nebo pomocí jste potřebovali potvrzení o bankovním účtu. Vy jste o něco požádali, verifikovali jste, že jste teda občan nebo živnostník, prostě všechny ty náležitosti jste splnili a uvedli jste tam prostě, kam se vám mají poslat ty peníze. A oni po vás chtěli vysloveně papír potvrzení o bankovním účtu. Nestačil výpis toho bankovního účtu, ale potvrzení o bankovním účtu. Absolutně neuvěřitelná byrokracie. My jsme se všichni jako ozvali tomu úřadu, jestli se nezbláznil, ale opravdu prostě v takhle, ten zákon je tak blbě napsaný, že je tam napsaný, že vyžaduje přesně tohle. Jo. Přitom jako logicky jsou tyhle věci všechny řešitelné čestným prohlášením, které prostě ten člověk, který už je identifikovaný, podepíše a v případě nějakých pochybností se prostě zjistí, jestli falšoval čestné prohlášení nebo ne. Co se stalo na tom jaře? Objevil se konečně nějaký tlak na tu digitalizaci. Jak jsem říkal původně, ono vesměs těch služeb, ten tlak nebyl tak velký. Najednou byl, protože se nejenže občané chtěli komunikovat digitálně, nejenže jim to bylo doporučeno, ale oni i ty úředníci se báli najednou sedět na těch přepážkách. Na některých úřadech se objevil i jako přílišný tlak, jo? Třeba na úřadech práce, kde se vydává formulář mimořádné okamžité pomoci, což je přesně to typický. Vyhodili mě ze dne na den, nebo ze dne na den mi skončil příjem, mám tady rodinu, musím platit nájem, co mám dělat? No tak na to je přesně mimořádná okamžitá pomoc. A to je přesně jako to je přesně šílený takový formulář, kde vyplňujete spoustu blbostí, abyste pak ty nejdůležitější věci vyplnili v jednom text area, jako na papíře, prostě v jednom custom poli, kam si můžete napsat cokoliv, a který rozhoduje o tom, jestli to dostanete nebo ne. Jo. Zrovna ten formulář o mimořádnou okamžitou pomoc docela dobře znám, protože my jsme několik formulářů zkoušeli vyplnit pro, nebo respektive ne vyplnit, omlouvám se. Navrhli jsme je znova, ale Digital Born pomocí frameworku DocsAssemble, což je framework, který umožňuje prostě přípravu formulářů a provádí vás tím formulářem a tak dále. Tak zrovna tenhle jsme připravovali, právě jsme tam připravili ty návodní otázky přesně podle těch metodik, ve smyslu, že jo, oni v tom formuláři se vás zeptají jméno, příjmení a bambilion věcí vyplníte a pak jakoby důvod. Ale ten důvod samozřejmě je taky nějak strukturovaný, jo, je tam jakoby, jaké byly ty vaše příjmy, proč jste o ně přišel, kolik potřebujete, odůvodněte to, jo, a teď jako je to logický a tam jsou ty nejčastější důvody, že jo, jo, vy tam prostě logicky tam vyplníte, OK, platím tolik za nájem, tak jakoby potřebuju tolik na nájem a potřebuju třeba tolik na potraviny, jo, prostě jednoduchý, dá se to odhadnout, předvyplnit, ale prostě do té doby to nikdo nedělal. A stejně tak se stalo třeba, že některé úřady začaly komunikovat mailem a dokonce vyřizovat věci mailem. Jo, to znamená, tam se trošku porušil ten zákon v tom, že ty podání
jakoby, no, nebo byly podepsané jenom prostým elektronickým podpisem, ale stejně do nějaké míry fungovaly a důvěřovalo se jim to. Vznikly nový formuláře třeba pro 25, antivirus, které prostě jsou najednou opravdu digital born, opravdu vás provádí tím procesem, dohledají si nějaké věci. A to jsou opravdu jako vlastně pro tu veřejnou správu velký kroky, protože se najednou zjišťuje, že může něco dělat digitálně, že to jako to, že ten formulář vypadá jinak, nemusí být na škodu, že v jejich výsledném systému to může vypadat úplně stejně, jako to vypadalo předtím. A dokonce, že ty samé formuláře umí vytvořit ty dodavatele, kteří předtím 20 let trvali na těch PDFkách, stejně jako ty úředníci. Že jo, dále se stalo, že třeba poštovní datové schránky byly zdarma při jarním nouzovém stavu a teď jsou opět zdarma při tomhle nouzovém stavu. A to je třeba zajímavý, jo, protože že jo, datové schránky jsou, když píšete veřejné zprávy, zdarma, ale když píšete soukromým subjektem, tak jsou spoplatněny. My se snažíme ten poplatek snížit na nějakou rozumnou hodnotu, ale já jsem třeba zkoušel dávat podání z bance, respektive snažil jsem se zrušit účet v bance přes datovku, jo? Protože jsem prostě byla to banka, kterou jsem si pořídil někdy v 16 a opravdu jsem s ní dneska už nechtěl mít nic společného, protože to prostě analogový moloch, tak jsem jim napsal prostě datovkou, že bych chtěl zrušit účet, napsal jsem jim datovkou, byl jsem teda absolutně jasně verifikovaný a tak. No a samozřejmě, že ani v té bance to nešlo. Mimochodem, ty banky jsou tomhle inspirativní, protože se chovají úplně stejně jako ten stát. Úplně stejně tak jsem se bavil s lidma z bank, třeba, že oni se taky nemůžou zbavit ty místní příslušnosti, že prostě spousta bank má stále, že vás vede na nějaké pobočce a ta pobočka má k vašemu účtu speciální pravomoci oproti prostě centrále a jakoby všechny ty věci typu elektronické bankovnictví a tak to nějakým způsobem obchází. No a samozřejmě zcela revoluční pro veřejnou správu byly videokonference. To jsme viděli, jak to ani prostě že sice už na spoustě institucí už bylo to drahé videokonferenční vybavení, ale nepoužívalo se. A najednou se prostě muselo začít používat. Najednou jsme měli tiskovku vlády oznámenou, nebo jakoby, že, která byla přes videokonference, najednou se prostě stalo běžný. Já sám jakoby v rámci své poslanecké práce hodně komunikuju s ministerstvy a tenhle týden jsem měl prostě 4 setkání videokonferenční, které trvaly 20 minut, ale prostě před rokem by to všechno bylo 20 minut plus 40 minut cesty tam a pak 40 minut cesty zpátky. Jo. A to je vlastně jakoby úžasný posun, protože si musíme uvědomovat, odkud se posouváme kam, že to nebylo o tom, že by jakoby my to všechno vnímáme v našich intencích programátorských, kde je zcela jasný GitHub, Slack a podobně, jo? Ale tyhle instituce pocházejí jakoby z úplně něčeho jiného, jo? Všechno tam funguje analogově, všichni se schází osobně a tak dále. Minulý týden se nám podařilo protlačit usnesení sněmovny, což je taky jako zajímavý, že je takhle konzervativní orgán, že právě ty datovky zdarma, komunikace s úřady telefonicky nebo mailem, zavedení home office ve státní správě. Já jsem dělal takový průzkum na jaře. Jo. Některé ministerstva měly až 80% lidí na home officech, třeba ministerstvo průmyslu a obchodu, ale prostě samozřejmě pak jsou úřady, kde se na to úplně vykašlali a lidi, kteří dělají běžnou kancelářskou práci, celý den dělají s nějakým třeba Excelem, tak je nepustí na home office, jo. A to se prostě musí prolamovat postupně, tady je to přesně o tom vedení, jo, že to rozumné vedení samozřejmě jako teď zvážilo možnosti home officeu svých zaměstnanců, nerozumné vedení nezvážilo, že jo. Popřípadě samozřejmě tam občas jsou pozadí opravdu prastaré informační systémy, ke kterým se nejde připojit vzdáleně, že jo.
Jo, dokonce v usnesení sněmovny se mi podařilo prosadit, aby se preferovaly digitální dokumenty před naskenovanýma, což taky je prostě něco, co si doteď vlastně ani neuvědomovali, jo, protože oni to používali v rámci toho úřadu, takže ten úřad se s ním musel nějak vypořádat, no, a najednou třeba musí řešit to, že to, s čím pracují, má prostě úplně zbytečně stovky megabajtů a oni s tím musí najednou pracovat doma a ono to najednou přestává být taková legrace, než jako v práci, zvlášť, když to po nich někdo opravdu chce, protože některé ty úřady se teď stávají přetíženýma. Jo, no, tady ty centra, ty kontaktní údaje, to už jsem říkal, a taky se nám začaly scházet zastupitelstvo aspoň částečně online, nebo i výbory sněmovny, no. To jsou jako fakt docela velké věci. A jakoby ten posun je znát, ale není znát jenom prostě v té oblasti těch aplikací, ale je znát i v oblasti té data-driven policy. Jakoby stát najednou byl přinucen rozhodovat se na základě dat, respektive se to aspoň od něj očekává. Ale jako veřejně se to očekává. To je pro ně úplně šokující. Ale my už bychom jako vlastně jako pozitivní signál měli brát, že už základní data o pandemii byly zveřejněny od začátku de facto. Jo, že i když jako já jsem třeba velkým kritikem ÚZISu a toho, jak pracuje s těma epidemiologickýma datama, tak oni toho docela dost zveřejnili téměř automaticky. Jo, teď je ministr Blatný nový donutil opět zveřejnit další data. Jo. Najednou se stal jako úplně legitimní požadavek třeba na výboru pro zdravotnictví v Poslanecké sněmovně. Jsme se hádali o tom, jestli můžou nebo nemůžou zveřejnit Jupyter notebook. Jo. To je prostě posun neuvěřitelně dál. Jo. Stejně tak, když jsem slyšel, že hygiena prověřuje klastr techtle mechtle, tak to je věta, kterou by asi člověk před rokem vůbec nečekal. A opravdu nás to jako posunulo v tom, že se učíme jako společnost pracovat s takovýma pojmama, učíme se, k čemu je to důležitý, učíme se, že třeba predikce opravdu tady v tom případě stále lidský životy, prostě to, jestli s těma datama někdo počítal nebo ne. No a teď nás ještě čeká ta druhá věc, a to je naučit se s těmi daty pracovat. Jo? To je samozřejmě druhá věc. Já jsem si tady na nás připravil klasický obrázek dnešních dní. O tom, že země nevolí, ale lidé volí, což je o tom prostě, jak máme krásná data, ale přitom s nimi vůbec nemůžeme pracovat. Takže ty volební data vždycky interpretujeme v té ploše, no tu zemi, namísto na počty obyvatel, že jo? Což je krásně vidět v tomhle obrázku, možná jste to viděli i ve formě animace. A to jsou přesně taková jako kognitivní zkreslení, kterých si sami dopřáváme mnoho. A třeba jakoby víra v data bez hlubšího poznání těch dat taky není zdravá, ale právě proto se musíme naučit prostě zveřejňovat dostatek těch dat a v kvalitní formě, aby s nima šlo opravdu pracovat, aby třeba někdo mohl opravovat ty data, protože prostě to se reálně děje, že je potřeba ty data opravovat. Tak. A já teď se přiznám, že jsem trošku zmatený z té dálkové formy přednášky, takže jsem to možná trošku projel rychleji, než jsem chtěl, ale já věřím, že jste měli otázky, respektive vidím, že tu nějaké jsou, jenom jsem je neměl čas číst teď při přednášce, takže já si myslím, že se ještě k těm důležitým věcem vrátíme, k těm otázkám. Jo, já nevím, že nás už trochu tlačí čas, Jasně. ale máme tady jednu otázku od Jiřího Konečného. A on se vás ptá, jestli znamená to, že přes moje ID, login, budou v budoucnu moct požádat vlastně daně a nechodit na úřad? Už to tak je. Už dneska když máte FIDO 2 token, to je ten standardní USB token pro přihlašování, je to třeba YubiKey nebo tak si můžete na moje ID prostě zažádat o nejvyšší úroveň ověření. A když ji máte, tak se třeba připojíte na portál občana a o tom teď se dostanete třeba na portál finanční správy, který je zatím jako dost špatný, ale připravuje se portál Moje daně,
který jako s tím bude integrovaný a ten by měl opravdu jako ty možnosti poskytnout. Jo. A takže jako je to asi nejpohodlnější forma, jak se přihlašovat dneska k e-governmentu, tím tou nejvyšší úrovní zabezpečení. Použít jako by moje ID, plně ověřené a máte to. Jo, kdy bude, ještě doplňující dotaz, kdy bude portál Moje daně k dispozici? Já si myslím, že by měl být někdy během příštího roku. Přiznám se, že poslední dobou jsem to neskoumal. My jsme to hodně zkoumali přibližně před rokem, ale oni byli tajemní jak hrad v Karpatech a nechtěli nám k tomu dát žádný rozumný informace. Respektive oni už jedno předtím vypsali veřejnou zakázku, tu zrušili, přepisovali to, my jsme se zeptali na nějaký základní věci. Bojovali jsme pro to, aby tam byly vlastně i odvody na sociální a zdravotní, protože ač to nejsou daně, tak samozřejmě jak prostě všichni tak vnímáme veškeré poplatky vůči státu jako jednotný a chtěli bychom to asi mít na jednom místě, čemuž se ministerstvo financí vehementně brání. Jo, tady ještě padl další dotaz, že do portálu občana se jde přihlásit přes datové schránky, jenomže datové schránky jsou prostě už dneska velmi zastaralé, jak jsem říkal, oni se nerozvíjejí. A protože jsou zastaralé, tak nemají ani dvoufázovou autentizaci a asi tam jde nějaká nastavit, ale je to prostě mizerný, myslím, že SMSka nebo tak. A rozhodně to nesplňuje ty standardy, které to evropské nařízení eIDAS má pro ty jako rozumné identitní prostředky. Takže datové schránky, jakoby kmen uživatelský je dneska už mrtvý a ministerstvo vnitra se by mělo velmi brzo spustit to, že se do datových schránek budete přihlašovat přes tu jednotnou identitu, přes tu NIU. To znamená přes, že tam bude reálný zabezpečení a tak. Dneska se můžete přihlásit přes datové schránky do toho portálu občana, ale s nižší úrovní záruk, což v praxi znamená, že vám to nenabídne skoro žádné služby. Tak to je všechny ty důležité. Nabídne vám to pár informací, ale takové ty důležité věci, co si v reálu chcete, třeba vás zajímá, třeba e-recept tam je. To je docela fajn vědět, že jo, třeba je pro lékaře, co jste brali před rokem nebo tak, tak to k tomu se nedostanete. Další dotaz, jestli je možné dozvědět se víc o následujících krocích digitalizace. No, to je dost problematické, protože tahle vláda nemá žádný plán a vždycky o věcech jenom mluví marketingově, takže to funguje jenom na té úřednické rovině a i tam, a tam bohužel to není nějak jakoby veřejně přislíbeno nebo jakoby řízeno. Jo? Mně tam chybí nějaký dashboard, kde by se právě člověk dozvěděl ty věci, ale dostal i nějakou záruku, že bude. Jo? Takže jako třeba ty moje daně, ty budou, protože jakoby to už je nějaká veřejná zakázka, je kvůli tomu schválená změna zákona a tak dále. Samozřejmě jako prostě nejsme schopni zaručit, nebo jakoby já nejsem schopný ty zaručit kvalitu ani ten přesný čas. A co se týče třeba toho upozadění toho kmenu datových schránek a převedení do té jednotné identity, tak to zrovna včera jsem volal s ministerstvem, to se jakoby velmi intenzivně děje. Stejně tak ministerstvo třeba mi včera přislíbilo, že pracuje na tom, aby vlastně v registru práv a povinností, což je jeden z základních registrů, byly vlastně takové jako náznaky API pro jednotlivé agendy. Oni to nevždy budou API, ale prostě třeba ty XML, co to žere přes datovku a podobně. To znamená, že by opravdu mohlo být jedno místo, kde bych se dozvěděl ty XML předpisy pro to, co jim mám podávat a podobně. No, takže jakoby ty věci se dějou, ale dějou se neorganizovaně. A samozřejmě spousta z těch věcí je běh na dlouhou tráť, protože prostě to záleží na veřejných zakázkách. Jo, jelikož si stát vyhodil všechny lidi a nemá svý vlastní zdroje, které teď jakoby by se snaží budovat, tak se musí spolehat na dodavatele. A to je prostě složitý, když prostě se chce dodat řešení na míru
a zároveň sám nerozumí tomu zadání. Jo, to nemůže fungovat. Dodavatel vám samozřejmě může skvěle dodat krabicový zboží, ale něco na míru vám musí dodat tak, že s váma spolupracuje a na té straně státu většinou není ta osoba, co by spolupracovala. Jo, je tu další otázka. Proč potřebuji pro získání kvalifikovaného certifikátu IK MPSV? Já se přiznám, že nevím, co má znamenat to IK. Jo, identifikátor klienta. Tak to se přiznám, že nevím. Samozřejmě jako většina těch věcí jsou jako nějaký byrokratický nesmysly, které jsou opravdu opět o tom konkrétním vedení. Jo, není to třeba ani, jako by ten ministr to musí řídit globálně, ale v tomhle případě je to typicky o to nějakým řediteli organizace, třeba úřadu práce nebo správy sociálního zabezpečení, který si musí dupnout a říct, tohle je špatně, prosím vás, opravte to, tady to prostě nefunguje. Ve smyslu, nefunguje to tak elegantně, jak by to mělo. Kdybyste s ním přišli do komerční firmy, tak vás vyženou, protože prostě to nikdo nebude používat takovou službu. Jo, tak tohle je velmi dobrý dotaz, jak vyřešit problém rezortismu. No, já si myslím, že primárně je to o dané kultuře v té vládě. Jo, že ta vláda musí mít už nastavený vztahy, aby fungovaly. Jo, prostě Babiš jako takový analogový vychloubačný strejc, který si myslí, že je všem nadřízený, což prostě není pravda, tam není jakoby vztah takovýhle v té vládě, vláda je kolegium, nikoliv, že premiér by byl jakoby jejím neomezeným šéfem a samozřejmě spousta úřadů taky funguje nezávisle, prostě ze zákona a opět premiér není jich nadřízený, tak jakoby tohle je první věc, co musí prostě ta vláda pochopit a mít v rámci vlády nastavený vztahy. Další věc je, že ta vláda si teda musí umět pomáhat. Jo? Za mnou přišla jedna nejmenovaná ministrině a chtěla pomoc s IT. A já jsem jí říkal, no, tak teď vy tam máte vládního zmocněnce pro digitalizaci, tak proč vám nepomůže? No, protože si ji vysmál, protože ona je z jiné strany. No. Tak jakoby, když to funguje takhle, tak logicky nemůžeme očekávat žádné výsledky. Takže ten rezortismus jako první musí jít ty mezilidský vztahy vedení. Další věc je odstraňovat ho v zákonech. Jo? To byl třeba ten nesmysl finanční správy, která si vynutila do zákona, že když máte datovou schránku, tak musíte daňové přiznání podávat elektronicky. To je úplně nesmysl, je to úplně nelogický. My jsme třeba v zákonu o právu na digitální službu dali úplně opačnou. My jsme dali právo být analogový nebo jako být nedigitální a máte právo jako občan jakýkoliv úkon dělat i analogově. A prostě to bylo jenom o tom, že ten rezort je silný, tak si to vynutil. Jo, a nikdo se nebavil s nějakým odborem hlavního architekta e-governmentu na ministerstvu vnitra, jestli tohle je dobrý. Ten proti tomu sice protestoval, ale prostě byl jenom z jedním z připomínkových míst, namísto toho, aby byl případně iniciátorem takovéhle změny, protože tomu rozumí. Jo, nemám být slušný a říct jméno, no já si myslím, že jsem to řekl, protože myslím si, že je jenom jedna ministrině z jiné strany než pan premiér. No, takže ten problém rezortismu je jedna z největších výzev, který nás čeká, teda krom ekonomických věcí, a musí se to vyřešit. Ono to přestává fungovat i ve spoustě jiných oblastí. Jo. V té digitalizaci se to projeví velmi silně. Jo. Prostě ty kvalitní služby digitální nevybudujeme bez toho, aby ty systémy byly opravdu provázané, propojené, ale mnohem horší, nebo jakoby ještě horší je to i v jiných věcech. Jo. Třeba v tom zdravotnictví, kde přímě třeba zažili jsme to v případě pražských nemocnic, kde si vlastně záchranky stěžovaly, že oni jim nemocnice odmítají pacienty. Jo?
tam to je prostě moment, kdy jde o život, že jo? Když prostě sanitka vás doveze do nemocnice a v nemocnici řeknou, že vás nepřijmou. Prostě protože to nemá centrální řízení. Ta nemocnice je samostatný subjekt, spravuje se nějak, má nějaký kapacity, samozřejmě jakoby lékaři mají nějaké povinnosti a tak dále, když by to bylo, dobře, když by to bylo ohrožení života, tak jakoby nemají možnost vás odmítnout, ale prostě když budete nějaký komplikovaný stav a oni vás nejdřív převezou na jednu půlku města, aby vás pak převáželi na druhou půlku města, tak je to úplně na hlavu. Jo, ještě korespondenční je to otázka na korespondenční volby. Můj kolega Vojtěch Pikál předložil návrh na korespondenční volbu pro občany ze zahraničí, což si myslíme, že je rozhodně důležitý, protože ty naše zastupitelské úřady nejsou příliš dostupné, respektive třeba, že v Americe jsou asi jenom dva, což je velmi náročný a máme tam jako spoustu občanů, v některých zemích vůbec žádné nejsou, takže tam to považujeme za úplnou jakoby nutnost. Co se týče jakoby Čech, tak jsme vůči tomu zdrženliví, protože prostě ty problémy tam jsou a nemáme to tady tradičně, nemáme k tomu vybudovanou nějakou kulturu, nemáme to příliš oskoušený a zároveň máme docela dobře dostupný ty volební místnosti. To je třeba úplně jiná situace než ve Spojených státech, kde že jo, je třeba velmi náročný jít odvolit, prostě musíte vystát na hodinovou frontu, musíte jít prostě na nějaké speciální místo a je to opravdu hodně jiná situace než v Čechách. Takže to jsem asi snad odpověděl. Jo, ještě volit online v budoucnu. Já si myslím, že volby online jsou nějaká nejvyšší meta a že stát musí nejdřív předvést kvalitní e-government, kvalitní digitalizaci, kdy bude prostě všechno jiný krásně online fungovat bez nějakých velkých debat. Prostě data budou opravdu zabezpečená, bude prostě jasný, že všichni tomu důvěřujou a pak se můžeme bavit o nějaké formě online voleb. Ale bavit se o tom, jakoby, jako spousta lidí to prostě protlačuje jako okamžitý řešení všeho, ale prostě v momentě, kdy stát neumí udělat ani blbý soukromý zprávy, respektive datové schránky, jako prostě v nějaký normální formě, tak se bavit o online volbách je úplně nesmysl. A je zase jakoby, to je úplně jedno třeba, kdo tam sedí, jo? Že tam jde o to, že prostě celý ten systém se musí, jo, jakoby od zhora až dolů se musí proměnit ty úředníci, ta jejich mentalita a tak. A to bude prostě trvat. A až když tam budou ty kompetence, tak můžeme začít dělat takový projekty, jakoby takovýhle projekty, které opravdu přináší velký rizika. To je jakoby technické řešení na online volby existují. Třeba my v Pirátské straně používáme systém Helios, který to prostě řeší kryptograficky, ale není to moc pohodlné a jakoby prostě rozhodně bych to nechtěl vidět na straně státu. Já třeba se furt se státem hádám o tom, aby zveřejnil firmware občanek. On to ani nemůže udělat, protože je ten vlastní nějaký dodavatel. A prostě je to úplně nesmysl, který asi my všichni tady chápeme, že prostě bezpečnost přece není zaručená security through obscurity, ale že bezpečnost musí být založena na kryptografii a na správně napsaném softwaru, ale prostě stát tohle jako masivně nechápe. A v téhle situaci se prostě jakkoliv snažit o online volby je podle mě jakoby velmi rizikové chování. Takže já už určitě mám končit. Ještě, že jsme poslední přednáška. Velmi hrubý odhad z toho, kdybychom se mohli dostat k elektronickým volbám. No, přiznám si, že já se obávám, že to do 10 let nebude. Já si myslím, jako, respektive asi budou možnosti zjednodušení voleb, asi bude ta korespondenční volba, která může být i online, ale nemyslím si, že jako úplně masově pro všechny, nebo jakoby za mě. Jo. Ono samozřejmě, pokud to téma někdo vytáhne a bude ho protlačovat,
tak jakoby nezbyde, než jako se s tím nějak vypořádat, ale za mě prostě bych mnohem radši viděl prostě kvalitní daňový portál, kde si zjistím historii svých daní, kde mi to vypočítá daně, kde když mám zaplatit daň z nemovitosti, jak mi to ukáže to schéma toho baráku, za který to platím, a já si tam třeba naklikám maxima, jo, a prostě hned tam uvidím bytový, nebytový prostory a tak, prostě to, z čeho se to počítá, a rovnou mi to vypočítá tu daň. To jsou prostě všechno věci, co vlastně by nemělo být složitý, jo, a furt nejsou. A když ani tyhle věci nejsou, tak opravdu se snažit bavit se státem o kryptografii a anonymitě je opravdu jako náročné a podle mě teď v této fázi zbytečné. Pojďme, my je vlastně ten stát nejdřív musíme naučit, jakoby, jak ty služby vůbec mají vypadat, pak to musíme už udělat technicky správně, to znamená prostě obstarožní systémy, kterými náš stát to, jo, třeba ADIS je z roku 93, v tom se dělají daně, to má používat daňová správa. Důchody do dneška jdou na mainframech a podobné věci, jo, a to všechno se samozřejmě musí nahradit moderníma technologiemi a musíme to umět vyvíjet ke klíčovým věcem, mít zdrojáky a všechny tyhle věci. Prostě až se celá tahle kultura otočí a pro ten stát bude normální, tady máme zdrojáky, odpadl nám dodavatel, tak to třeba uděláme vlastními prostředky, tak pak se můžeme bavit o opravdu náročných a složitých projektech. Takže jakoby určitě je to běh na dlouhou trať. Spousta dobrých věcí se děje, jak jsem říkal. Třeba jakoby ta možnost, ty identity jsou, to nahrazení podpisu přihlášením bude, takže jakoby tam se spousta věcí posune a najednou se ty služby digitalizují. Z těch služeb i získáme ty data, najednou se budeme moct začít řídit na základě dat, ale ještě tam bude jako spousta práce. Jo, jestli je ještě reálné protlačit do nových zákonů pojistky proti vendor lock-inu. Tak z části už se to děje. V zákoně 365 o informačních systémech veřejné správy je například vlastně takový odstavec o exit strategii a migraci. A dodavatel je povinný provést součinnost u migrace dat. Některé věci jsou v zákoně kybernetické bezpečnosti a třeba já teď hodně spolupracuji s Národním úřadem pro kybernetickou a informační bezpečnost, NÚKIB, kterým prostě vlastně, nebo jako já se snažím přesvědčit, že opravdu ten vendor lock-in a třeba absence zdrojáků jsou vlastně bezpečnostní riziko. A jakoby oni to vnímají, samozřejmě jakoby jejich postoj je obecně trošku zdrženlivější než můj, ale už se to prostě vnímá jako třeba bezpečnostní problém. Takže jakoby tohle se jako rozvíjí ve všech vlastně nových strategiích. Už se objevuje to, sice bezzubě, ale prostě objevuje, že problém je vendor lock-in a že mu máme zabránit. Sice třeba ten úřad neudělá úplně jako konkrétní kroky, ale už to aspoň formálně si zanáší do těch strategií. Jo, prostě ta politika je hodně o tom posunout to window of opportunity, jo? Dostat tu příležitost, vůbec to pojmosloví. Jo? Prostě ve veřejným, jako prostě v hlavním zpravodajském kanále se můžete dozvědět, prostě, že nějaký úřad odkupuje zdrojové kódy. Jo? Umíte si to představit prostě před pár lety, že by se o tomhle někdo bavil? To prostě je obrovský posun vpřed, jenom je to furt málo, protože ten úvodní bod byl velmi špatný, prostě ty úřady byly v tomhle velmi zaostalý, plus prostě tam ty vztahy byly nastaveny velmi špatně. Jo, to znamená, chyba je samozřejmě i na straně těch dodavatelů, který fakt jako zneužili té situace a prostě mně to připadá jako okrad nevidomýho, jo, prostě to, co dělali ty dodavatelé tomu státu. A to jako prostě tam rozhodně žádná morálka nebyla. Založit státní podnik, který by vytvářel systém jako open source. Takových podniků je několik. Teda, jo, třeba ministerstvo vnitra má NAKIT, který programuje. Naprogramoval nový portál občana a teď programuje třeba nový checkpointy, což je opět software takový jako, vypadá to jako webovka z konce 90. let. Takový ten ještě zaoblený menu nahoře a jsou tam takový ty
kuličky, vždycky u každé té položky menu, červeně, zeleně a podobné prostě věci. To je fakt jako výlet do minulosti, když se podíváte na to admin rozhraní, který tam vidí ten úředník. A takže jakoby ty podniky jsou, akorát teď nemá jakoby úplně zadání dělat open source. My se třeba teď za Prahu hodně vyjednáváme, aby se portál občana open sourceoval. Protože Praha od vnitra, od ministerstva vnitra dostala zdrojové kódy portálu občana a využila ho pro portál Pražana. Ten najdete na portálpražana.cz, můžete se tam připojit právě přes tu NIU. Ale ty zdrojové kódy nesmí dále šířit. Jo, takže už třeba ty zdrojové kódy vůbec jsou a už jsou